Napsal taky Bílou nemoc a matku. A Válku smolky. No, všem slyšel jsem o tom, ale víte, já jsem hudební redaktor. Poslal mě šéfredaktor Timesu. Mám se zeptat, nemáte potíže? To je pěkná otázka, víte, Kupko. To bych si nedokázal vymyslet ani do pohádky. Ježibaba strká Jeníčka s Mařenkou do pece a ptá se, nemáte nějaké potíže. Tu pohádku náhodou znám. Křivdíte mi, pane Čapku. A křivdíte Anglii. Ani vy, pane Esquire, jste nikdy neměl Anglii tak rád jako já. Protože pro vás je Anglie samozřejmost. Pro mě byla 20 let hodnej strejda, co nám drží palce. Naší republice, naší demokracii. Pan Chamberlain mi tuhle Anglii vzal. Proč se zajímáte o mne, když jste se v Mnichově nezajímali o mou zem?